Rane. Tak jedem, jo. Ty, a je tam jump, jo, na tom kořenu. Trail v Lovoše po druhý, akorát s takovým jiným koncem. Trošku v lepším tempu. Hezky to klouže. Mezi stromáč, šutry, kořínky, dál ještě, no ne. Tady ten strom překáží pěkně. Tady musím tudy, mezi stromem, ještě šutr. A tady dolů a jsem dole. Já beru tady to. Bo. No, doleva, no. A tady to pál. Tady můžeš. Ne, jak dobrý. Tady najít nahoru. Jo. To je ono. Tady je dobrá stopa, zkusím tuhle. Krávo. Točíme. Tak. Po krátkém přejezdu další trail, který už tady byl několikrát. Ale pěkně mokrý kořínky. Ty vole. Dobře, zarost, trefovačka. Tady to pořádně. Šutry, zarostí jak svině, tady skoro poslední finální rovinka. A to je konec. Tak, necháme první marťovku. Tady už se mi nechce jít rychle. Jakou trasu chceš, pojedu za tebou. Takže tady tu popovku, jo? Tady tu popovu. Ok, tak jedem.
A jsme dole.